Už nějakou dobu se snažím navázat spojení s druhou stranou, ale spíš si tu připadám jak trapný vánoční stromeček. Ještě, že tu mám toho Demogorgona. Už 15. června se bude konat 14. ročník festivalu Krvekon. A my vás na tuhle komiksovou akci srdečně zveme. Vítaní jsou jak starší komiksoví nadšenci, tak lidé, co s komiksem teprve začínají. Najde se tu program pro děti, pro dospělé, pro mangisty, pro sběratele a můžete pokecat s bandou stejně smýšlejících lidí. Takže nechcem slyšet žádný výmluvy a doražte. Posledních pár let se nám populární kultura snaží namluvit, že osmdesátky byly skvělá doba. A možná na tom něco bude. Rádia ovládal hit Should I Stay or Should I Go od Clash. Čtenáři hltali Kerry nebo Osvícení od Stephena Kinga. A v kinech běžel ten nejlepší díl Hvězdných válek. Samozřejmě myslíme Imperium vrací úder. Před necelými 3 lety, tedy v roce 2016, si svoji netflixovskou premiéru odbyl seriál Stranger Things. Kdybychom ho měli věrohodně popsat za využití ostatních popkulturních odkazů, tak asi řekneme, že se jedná o takové Acta X z maloměsta s Kerry v hlavní roli a bandou kamarádů, jak vystřižených z Kingova mistrovského hororu To. Pro 4 kamarády z městečka Hawkins to celé začíná zmizením jednoho z nich, Villa Byrse. Po několika týdnech marného pátrání se ukáže, že Will není jediným pohřešovaným a že ta divná vládní laboratoř za městem provádí jakési divné experimenty. Na scénu dokonce vstupuje dívka Elle, která vládne ne zrovna nezajímavými schopnostmi. Ze Stranger Things se stal takřka přes noc fenomén a jeden z důvodů, proč si předplatit Netflix. Následovala neméně dobrá druhá řada a letos se v červenci dočkáme té třetí. Seriál postavený na kultech se sám stal kultem a je tak logické, že vychází i knihy a hlavně komiksy. Stranger Things, druhá strana, vypráví Willův příběh. To, co se dělo v temné dimenzi, v níž strávil celou první řadu, kdy ho jeho přátelé i matka zoufale hledali. A není to pěkné místo, to nám věřte. Ono potkat takhle ve svém obýváku Demogorgona fakt nechcete. Mezi nejnápinavější scény seriálu patří, když se postavy dostávají právě na druhou stranu. A vždycky se modlíte, aby tam nezůstali příliš dlouho. Jenže Will tam strávil dny a týdny. Jak se mu podařilo přežít a nezbláznit se? Chcete odpověď? Sáhněte po komiksu. Napište nám na e-mailovou adresu soutěž@krv.cz, jaký je váš oblíbený hrdina ze Stranger Things. Jeden z vás se může těšit na komiks Stranger Things. Nezapomeňte do předmětu uvést soutěž Smash. Třeba vyhrajete právě vy. To by bylo o komiksových Stranger Things všechno. Já se teď pokusím navázat znovu spojení a třeba počkat, že by... No to si snad děláte srandu! Jo! Super!